Teďka půjdeme až přes nárty. Nevypluje, výpon, dopnu, sejdu, výpon, nevypluje, sejdu, dopnu, raz, dva, tři, čtyři, raz, dva, tři. A to stejně jdeme v první pozici. Nevypluje, kolena ven. Zadek platit dopředu, břicho zatažený, rovný záda. Releve, dotáhnu kolena, sejdu. Scházím pomalu a paty tlačím co nejvíc dopředu. U toho scházení nekrčím kolena. Obrácím výpon, plie, sejdu patama na zem. Do první pozice, dopnu. Raz, dva, tři, čtyři. Zůstávám v první pozici a jdeme plie, dopnu, releve, sejdu. Plie, dopnu, releve, sejdu. Releve, dva, tři, čtyři. Ještě jednou plie, dopnu, releve, sejdu. Plie, dopnu, releve, sejdu. Releve, dva, tři, čtyři. A zůstanu na releve, pustím se, držím raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm. Ruce do třetí pozice nahoru, dva, tři, čtyři, pět, šest, otevřu a sedm. Releve v šesté pozici. Jdu do hlubokého dřepu, paty tlačím pořád nahoru a dopředu, vysoký výpon, nahoru, sejdu. Raz, dva, tři, čtyři, raz, dva, tři, čtyři, raz, dva, tři, čtyři, raz. To stejný ve druhé pozici. Raz, dva, tři, čtyři, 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 raz, dva, tři, čtyři. Čtyři batmanta jde vpřed, v šesté pozici a raz, ostrá noha, dva a tři a čtyři, přes nárt, pět, šest, sedm, osm a raz, dva, tři, čtyři, přes nárt, pět, šest, sedm, osm, ještě jednou, raz, dva, tři, čtyři, přes nárt, šest, sedm, osm, a raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm. To stejný v první pozici. Batman tady stranou. Raz, dva, tři, čtyři, přes nárt, pět, šest, sedm, osm. Druhá, raz, dva, tři, čtyři, přes nárt, pět, šest, sedm, osm. Teď uděláme čtyři batman tady stranou a přejdu přes hlubokou druhou pozici vytočení nožky. A raz, dva.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 a raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Má tady ankora, to znamená do kříže, 4 dopředu, 4 stranou, 4 vzad, 4 stranou. Z první pozice. Lížete, ankora do kříže zase, 4 vpřed, 4 stranou, 4 vzad, 4 stranou, ostra, raz, a dva, a tři, a čtyři, a raz, a dva, a tři, a čtyři, vzad, raz, a dva, a tři, a čtyři, stranou, raz, levá noha a raz a dva a tři a čtyři stranou raz a dva a tři a čtyři zad raz a dva a tři a čtyři stranou raz a dva a tři a čtyři. První pozice, 7 metrů, plie, 8 dopnu a zase opaku. A raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, dopnu. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, dopnu. Uděláme levé plie, raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, sejdu. Zase nahoru. A raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, sedm. Teď děláme piqué. Začnu batmata, běžete. A raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, položím, zavřu. A raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm. Druhá noha. A raz, dva, čtyři, pět, šest, sedm, osm, raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm. To stejný stranou, první pozici. Já se otočím ještě vzadu, abych mohla sešit pravou nohou. Tak, ruku si dám do upažení. A raz, dva, stranu. Tak. Dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm. Raz, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm. To stejný dozadu. Raz. Druhá.